Martinku, pojď se, nech, to, nech ten slou. Pojď si ke mně. Co? Já nevím, tak jak bych to zkusil koupit cokoliv jako. Dupává dohoře. Nejkrásnější zvíře, zvíře pro rytíře, nejpenuje se a opět zajde. Pomíš, že jsme bohatí. Já z vás musím ještě ty námořníky vychovat. Piráty, rozumíte? To je tvrdá práce. Tak pokaždý zaslou nějakou odměnu. 60 dně, 42. Pomůžu vám se vším a vy pomůžete mně. Takže jo, 50-50. Domluveno. Já věděl, že tady najdu ty správný námořníky a piráty, kteří se hned zítra začnem. Protože ať jsme co nejdřív za pokladem, ať můžeme potom hýřit a to bude nádhera. Spoustu zlata. Můžeme hýřit už zlato. Tak co ta chátra? Koukám, že večer byl hustý. Zdar, to vypadá s pirátama. Už se tady objevujou. Ahoj. Jsem se kouknul. Dobré, ale vypadá to nádherně, piráti. Tam něco kouká. Myslím, že s takovou to poklad určitě najdeme. Počkáme na piráty ještě. Teda s kamerou. No, to je hned. Jasně, nejlepší, když to říká pirát s foťákem. Myslím, že nikdy toho kraj bude fotit pečet, ne? Poledne. Že jste se nechali zlákat vidinou pokladu a dobrodružné plavby za pokladem. A mám pro vás první dobrou zprávu. Podařilo se mi najít první část mapy. Zjistil jsem, že je ukrytá tady v přístavu, někde blízko kolem vás. Běžte hledat truhlu a až ji najdete, přijďte ke mně. Společně se podíváme, co nás čeká. To je ta truhla. Jste tu všichni piráti? Společně se podíváme. Hlavně to bylo erudit. Kus mapy. Správně, našli se tu správnou mapu. Já se poznajdu. Žije mi to u srdce. Poklad zlato. Je tu něco napsáno. Větší děti jdou do zádě. Ono by to bolelo. Plaveme! Plaveme! Oh,
A jak si fakt jako... To je tady nějaká soutěž, kdo vydrží díl v laboru, jo? Čau! Velkej Bůh ztratil zákonník, prosím pána nad náma, celou půdu zvězdama, jenom já nemám štěstí. Bydlí tam panenka, oči má jako měnka, jinou už na tom světě nehledá. Bydlí tam panenka, oči má jako měnka, jinou už na tom světě nehledá. Nemáme zásoby žádný, jsme tady sice parta pořádných pirátů, ale bez ničeho bychom asi daleko nedopluli. Plavat se nedá, to bychom nevydrželi, něco jíst taky musíme. A jak jsem říkal včera, mám pro vás dobrou zprávu. Vím, kde se nachází další díl mapy, který nám pomůže najít ostrov pokladů. A pozor, ať nespadnete do močálu. Pozor, velký prkno. Pomožte si pořádně. Luky, musíš být na prkínku. Já přečtu, kdo umí číst? Já! Mi to přečtěte. Sehnat zásoby na cestu. Jídlo, vybavení a nakonec vyrobit loď a hurá na cestu. Služba v kuchyni. To víš, když se v opilosti přihlásíš. Počkej, já natočím jenom. Každou nohu zvlášť radím, jo? My je nebudeme mít obě nohy dohromady. Nevím. Ty mi na to budeme reklamovat, hej, natoč to. A my to normálně potom budeme reklamovat. Že z toho nejdou umy. Ale je to, a je to pro děti, anebo to je pro rodiče hra tohle? Je to pro děti, ale rodiče se tady docela dobře realizuje. Kdyby se to tak netrhalo, tak to bylo pro děti. Trošku je v záklonu, ale dobrý jinak, ne? Jako bej. Já bych to co mi zrobil tačka. Ten závodní trup, ta rovná špička, no jo. Ne, tačka mi to dělala. Trošku ostříle. Jsi dělal prkno, ne? Já jsem počítal s tím, že děti naložíme a odvezeme. Kameny jako závaží, jo? No. Tak já myslím, že to rychlečun je dobrý. No, jak to je samozřejmě nejlepší, no, to je. Do zátoky
Pravý chryb odkud vyplouváme. Hezky. A druhá zatáčka, ostrá. Jasný. Ano. Peťo, běž si k ní tam. Pozor, esíčko. Hezky. No vidíš to, jak se zvládla udělat krásnou hodičku. Jo, tohle nejde. Jo. Ok, vylez ven. A udělám ji tu. Vylez ven, stop, utekla. Plavu ruce, vy. Ok, hele. Podívej. To je moje. Rychlej. Dva. A pohno z Zimošky to! Já jdu ještě! Oho! Ne, tak jdu! Pozor, Lucinka! Ježiš! Oho! Dva! Tři! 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 Pět! Šest! Deset! Pozor! Lepěj to, to domů, já můžu jít. Dobrý. Hotovo. Vykni, pojď. Jedu s jednou. Pášku, jdeš? Ty malý teďko, ty malý teďko vyhrávají. Když prolejte Matisku? Všichni jdou. Před Erika. Šikulka. Domčo, ty si dávej bak, ať to nezvedne, že si to nezvedáš. Když se řešej zatím. Po břiše běž, no. Jsi do poslední kluky, dej to dolů. Jsi mohl jít bokem, prosím tě. Ne. My ti dáme řebíček, jestli chceš. To už ne, to už ne, to už je špatně. A teď, no, a teď jsi ztracený. Aspoň jsi se projít. Lokty. Tak finále jsou ještě tři. Soukej se, Husenko, soukej. Pomalu. Mladej. Ukoček, jo? Ne. Tak, jdem do finále. Kdo je finále? Pozor. Pomalu na ten hrudník. Tak co, Honzo? Vydechni se. Nevadí, dokonči to. Bacha na ten hrudník. Bacha na hrudník. Dobrý. Nezatahuj břicho, zatáhni. Pomalu na kolena, dívej se na ty nožičky. Opatrně. Tak, dívej se na nožičky. Výborně. Výborně. Krabice si může vzít lačinu. Tady kousnu. To nejde vyndat, Martinku, takhle. Hezky, Filipe. Ahoj. Tak kdo to se vleze pro tu sláču? Dobrá sláča. Ale Rody, vy už nevíte, jak by se to udělá. Na rybách se kolikrát prosedí takovýho času. Ne, tak mi s tím švihá. Kolikrát tam lidi usadí. Hezky. Teď ti žralka není žádná sranda, ale pozor. Berunka. Dobrý.
Hele, jak je chytli všechny. Jak je chytli. Neplatí, máme ho. Připraví. A nesmí se moc intat, ale pozor, teď. Jasně. Nesedej si na mě, mejdličko, protože jsem tak tlačil. Hop. Teď ti budeš zase půjdeš vznikat. Tak a hop. Hezky, hop. Dobrý, děkujem. Dobrý. Souvej, Sáry, souvej, souvej. Perfektní, ale perfektní. Ty jo, ty je vezmeš a pak je to dobrý. Tak. A on ten pro vás povede. Jo, já ti přivedu přes jednu takovou. Mohu se provozit, provozit bolo. Správnou stranu, no. Tak. Tak máš tu. Tak. Nedívej se. Meduza přijde a kousne tě do oka. Zavři oči. No. Ještě to dám. Koukej do. Tak jo, na tetu koukej. Martinko, na tady máš takovou. Já jdu jinou. Tak utíkej, už tam je obej dávno. Mimo. Tak to fakt nevím, už to nedám asi. Ale úplně stejný, jak všichni dospělí. Pošťou, ten normální. Kuchočka, jak to jsem nehmát. No. A pasta. Pasta, ježíš, pasta, dobrý. Čepáčka, lžíce. Pak je tam jeden malej předmět, tenhle to nenašel nikdo, kromě Luci, ani děti, ani dospělí. Ty kopila už jsem asi. A 10 jsem si říkala, tak jeden nebudu, protože jsem počítala 10. kamen, jasný. Tak jeden nebudu tak vědět. Určitě ten jeden ne, to zatím nikdo z dospělých, kromě Luci. Pasta, kniha, balónek, žíce, figurka, štětička do uchy, do ucha a 110. Myslím, že ještě jednou by to zopakuj, co neuhodlá. Ne, pivo, že by to je ocet. Bo, vidíš, to je podobně hnusný. Tak už to bude. Nás to taky bylo. A malá kopička dřív. Ty co uspávají. Takže jsem za sebe našel víc než dobrou náhradu. Skoro bych řekl, že lepší než já. Určitě ne. Je to pirátka Bobina. Tak já vás tady teda vítám. Zvládneme to spolu. Jo, zvládneme to spolu. Určitě. Tak já vám chci říct, že jsme přijeli domů, který je úplně tajemný. Tak samá voda. Ježišmarja, vyplouváme na moře. Samá voda, pozor, trošku ubejvá ty vody tamhle tudy. Trošku jakoby ubejvalo teda. Ubejvá, plamínečky. Výborně, Joží. No ale co teď uděláme? Ale
Ano, tak my jsme na ostrově Tajemnosti. Tajemná cesta do neznáma. Tak my půjdeme asi na nějakou tajemnou cestu, že? Je. Tak půjdeme na tajemnou cestu? Jo. Zvládneme to? Jo. Všichni jdeme na procházku. Krásně. Výborně. Dobrý. Myslím si, že Vili v tom má jasno. Přemýva. Budeme. Martine. A budeme hledat. Odpoledne budeme hledat něco daleko složitějšího. Teď jsme vám to tam nastražili my. Jako abyste to natrénovali na to odpoledne. Ale kdo si nenajde svačinu, tak svačinu nemá. Nebo ne, není to svačina. Žáby třeba. Co nás točí, strejdo? Pokud neřeknu, tak nikdo nic do puse nedá. Jo. Tak, jdeme jo, pojďte. Tohle je svačina. Jo. Svačinko, pojď. Svačina. Svačina. Hezky. Výborně, ty velký rodiče. Dobře, že? Tak můžete utíkat. Jo, do útazu! Bouko! Kulo! Na ně! Je to všechno! Pomoc! Rozvažte mi ty strašný lana! Vemte po hodinky. Hele, díky. Vy jste moje zlatíčka. To by to ještě je. Děkuji, co najde, když jsi zavolat, až to ostatní lidi se dá to. Jo. Jo. Já mám taky dobu, jo. Jo. Tak jdeme, jsme všichni. Jo. Dělejte ráda. Jo. Aha. To jsi si říkala, prosím. Jo. Co dělejte, hada a demes. Dělejte, hada a demes. Tak. A teď můžeme, Peťa přečte, všichni dáváme pozor. Cestu k pokladu vám ukáže starý pirátský kompas, který je ukrytý někde poblíž. Kapitán Flint. Flint, tak co to bude ten kompas, je tu někde nějaký. Tak jdeme hledat, šup, tady je ten kompas, vidíte to, tady je šipka a to ukazuje, tamhle někde je ten poklad. Tak ho neutíkejte ho hledat. Pod každým kořenem, já ani nevím, jak je to vlastně. Jo, Zaja, Home, pojďte honem. Jako vyndejte odsaď, dejte ho na cestu. Vyndejte ho, dejte ho na cestu. A pojďte se, počkej, ale první musíš se hned cestu. Už ještě letí, ukaž, hodem. Ahoj, to kdyby jsme se hodem. Ne. Tak jste se podívali, zavřeme to, podíváme se sebou, jo? Rozebereme si to v tom táboře, no? Počkej, sáděte bokem, ale Tomášku to nevíte. A já to mám. Počkej, já ti hned dám, počkej. A Dínku, ukáž mi, co jsi dostal. Tak, Maťo, pasuj na pořádního piráta. Tady máš pirátský glej.
A tady máš první pirátky věděle. Tak výborně, Tome, tak tě pasuju na pořádního piráta. Tady máš pirátský glej. Ten dárek taky. Tyjo, taký strašilo. Tak Filipe, pasuju tě na pořádního opravdovského piráta. Tady máš glej. A tady máš ten pirátský vejděl. Dobrý, tak máš kapsu. Na to šel nešlo to prosím. Jo? To má vlastně taky. Tady to stáhneš, tady je vlastně ten šéf, tak to rozdobřeš po páteři, ale z toho sem dáš jednu půlku.